Tak vznikají ty videa z natáčení, ne? Že se to vždycky na potřetí pak povede a my si to budeme pouštět na Vánoce. Vážené dámy a pánové, vítám vás zde v Ústeckém infocentru zprávy vysokorychlostních tratí na již tradičním prezentačním dnu. Vítám tímto také všechny, kteří nás sledují prostřednictvím streamu ČTK. My dnes máme velice zajímavé, možná i trošku oddechové téma a tím jsou mosty na vysokorychlostních tratích. To téma si pro vás připravil můj kolega, pan inženýr Jan Kubelka. A já se jmenuji Hana Pohanová, jsem z oddělení komunikace stavební správy vysokorychlostních tratí a mám tu čest vás dnešním prezentačním dnem provázet. Takže tímto již předávám slovo panu inženýru Kubelkovi, prosím. Děkuji Haní za uvedení. Dovolte i mě, abych vás zde přivítal v Ústí nad Labem, v prezentační místnosti. Zdravím i všechny, co se na nás dívají na streamu, ať online nebo ze záznamu. Ještě jednou se s dovolením představím, jmenuji se Jan Kubelka a mám na starosti technické záležitosti, které jsou spojeny s přípravou vysokorychlostních tratí v České republice. A jak tady bylo naznačeno, máme polovinu června, tak jsme si pro vás připravili takovou oddechovou prezentaci. Uvidíme zde řadu obrázků, fotografií, vizualizací i videí, které jsou spjaty z mosty na vysokorychlostní trati. Podíváme se, co plánujeme v České republice, podíváme se, čím se můžeme inspirovat v zahraničí a možná se podíváme i na něco, čím se raději inspirovat v zahraničí nebudeme. Hned na úvod, tady pro vás mám jedno video, je k němu anglický podtext. Nemusíte poslouchat, spíše vnímejte obraz a podívejte se, jak aktuálně vypadá stavba britské vysokorychlostní tratě, která bude spojovat Londýn s Birminghamem. Structures, slide them, cast them on site, or lift them into place with some of the biggest cranes available in Europe. When HS2 is operational, our trains will travel on dedicated, resilient and reliable tracks, below ground in tunnels and cuttings, and above ground across a network of embankments, bridges and viaducts at speeds of up to 225 miles an hour, helping almost halve the journey time between Britain's two largest cities. A o tom to dneska bude. Budeme si povídat o mostech. Každý z vás nějaký most viděl, každý z vás denně pod nějakým mostem projíždí, například cestou do práce. Ale možná je nevnímáte, protože řadu konstrukcí považujete za absolutně běžnou a nevšímáte si jich. Ale pak tady máme mosty a vy v Ústí nad Labem jeden takový máte tady přes řeku Labe.
Máte tady zavěšenou konstrukci. A to je dominanta města. A my se budeme samozřejmě i na vysokorychlostních trati ty dominanty snažit stavět. Byť nepochybuji, tak přeci jsem si dovolil na úvod dva slajdy o tom, co jsou vysokorychlostní tratě. Ale jsem pevně přesvědčen, že to všichni už víte. Od roku 2017 v České republice hovoříme o takzvaném projektu rychlých spojení. Tady na mapce, kterou můžete vidět, to jsou ty značky RS 1, 2, 3, 4, 5. Rychlá spojení se v podstatě skládají ze dvou základních segmentů. Jsou to vysokorychlostní tratě, které připravujeme až na rychlost 320 km za hodinu. A dále jsou to modernizované konvenční tratě, které jsou zde na schémátku tou tmavě modrou. A věc, která si myslím, že vám je také již známá, a to je spolupráce se francouzskou společností SNCF. Proč SNCF? To se musíme vrátit opět do historie. Rok 2017-18, kdy jsme posuzovali státy, které provozují vysokorychlostní tratě, a volili jsme ten nejlepší koncept pro Českou republiku. A napříč všemi státy byla vybrána Francie, země, která již více než 40 let provozuje vysokorychlostní dopravu. Spolupráce s Francií se nám velice daří a tady například dole na schémátku Guide Pont Route, což byl takový dokument, který jsme obdrželi hned v roce 2020 a který nám radil, v čem jsou ty mosty na vysokorychlostní trati jiné než na běžné konvenční trati, kterou znáte dnes. Tak, na úvod jsem si pro vás připravil trošku statistiky. My jsme tu mapku s kolegy trošku změnili. Neznamená to, že bych... Tak, jde mě slyšet? Omlouvám se. Neznamená to, že bychom teďka mapu vysokorychlostních tratí proškrtali a například Vysočinu už nestavěli. Ty červené čáry na této mapce znamenají úseky, kde jsme si relativně jistí v technickém řešení a kde mohu říci, že ten počet mostů, který je tam dnes naprojektovaný, už se zdá být konečný. A protože to není malý úsek, nebo protože to nejsou malé úseky, celkem měří 400 km, z čehož 320 km je vysokorychlostní trať a ten zbytek jsou navazující konvenční úseky. Tak z těchto 400 km už můžeme udělat první statistiku. A co o tom tedy víme? Víme, že na 400 kilometrech vysokorychlostní trati spolu s tou konvenční se nám vyskytuje asi nějakých 610 mostních konstrukcí, které jsme si tady pracovně rozdělili do kategorie 1 až 11. Za chvíli se každé kategorii budeme krátce věnovat. A pokud byste si dneska něco mohli odnést za moudro z tohoto prezentačního dne, tak to je to, že na jeden kilometr vysokorychlostní tratě připadne v průměru jeden železniční mostní objekt. Každé 3 kilometry potom narazíte na nějaký nadjezd přes vysokorychlostní trať. A co je poněkud zajímavé, a možná byste to na první pohled nečekali, každý 6. most, který navrhujeme, nemá s vysokorychlostní tratí nic společného. Je to běžný silniční objekt, který musíme stavět, protože naše stavba vyvolává další silniční stavby. Příjezdy, obchvaty měst, přeložky. A teď mi dovolte tedy v krátkosti představit jednotlivé objekty. Propustky. Znáte propustky. Někdo z vás tomu říká propust. Slyšel jsem řadu lidí tomu říkat Beneše. Můžeme tomu říkat, jak chceme. Propustek je objekt, který má šířku, to znamená tento otvor, ta díra do 2 metrů. Propustku budeme mít na síti vysokorychlostních tratí asi 15% ze všech mostních objektů. A protože je to docela velké číslo a protože tyto objekty budou jeden jak druhý, určitě se v tomto případě vyplácí standardizovat. A standardizujeme.
Možná tímto na dálku zdravím projektanty, kteří pro nás jednotlivé úseky zpracovávají. Protože právě to po nich chceme, aby ty objekty si byly velice podobné, aby jsme mohli mít unifikovanou výrobní dokumentaci, aby jsme zrychlili výstavbu a veškerý čas, který šetříme, nám potom šetří peněženku. A velice podobné je to u rámových konstrukcí. To jsou propustky akorát větší, až do nějakých 10 metrů. Tady už jsme se standardizací započali a vznikal dokument mostní vzorový list 111, který základní rozměry rámu a potom, jak za chvíli uvidíte, i polorámu kategorie 3 propočítal. A pokud projektant vezme informace tady z tohoto katalogu, nemusí u těchto objektů dělat statické a dynamické výpočty. A věřte mi, ušetří mnoho času. A to je zase zisk nejenom pro tu projekční firmu, ale v budoucnu i pro realizační firmu a v důsledku pro celý tento projekt. Polorámové konstrukce jsou větší rámy, jenom pro vaši představu, rám je krabice, rám je nějaký čtverec, polorám nemá tu spodní příčel, už to má tvar U. Používáme je do nějakého rozpětí 20 metrů. Propustky, rámy a polorámy. Klidně si sečtěte ta procenta. Podívám se tady s vámi. 15, 16, 12, máme nějakých 42% ze všech mostních objektů. Co to znamená? Že valná většina mostů budou tyto krabice. A to je v pořádku, protože my se snažíme tu vysokorychlostní trať dělat elegantní, jednoduchou, bezúdržbovou. A to tyto konstrukce jednoznačně jsou. Jenom taková malá podkapitolka, vícepolové rámy, polorámy, tou se nemusíme zabývat, všimněte si 2%, spíše výjimečný případ. Zajímavá je kategorie 5, to jsou zase jednopolové konstrukce, to znamená, že mají pouze jeden otvor, ale nejsou to ty krabice, zpravidla jsou to a na nich máme mostovku, která je... Vyměníme techniku. Děkuji. Mostovka, která je uložena na ložiscích. A to jsou ty detaily, které vám v budoucnu budou generovat údržbu, které v budoucnu budou generovat náklady na výměnu ložisek, na výměnu závěru a tak dále. Tyto konstrukce jsou dnes velice běžné. V historii se takhle stavěly. Když v historii naši předkové stavěli malé mosty, jak jste viděli, rámy do 10 metrů, často používali tyto konstrukce, protože tenkrát ta technologie betonu ještě nebyla tak vyvinutá. V rámci vysokorychlostní tratě se těmto konstrukcím také trošku vyhýbáme, sami vidíte to procento 2%. Tak, a odteď už nebudu mluvit o malých konstrukcích. To bylo všechno, protože nemyslím si, že je na nich něco víc zajímavého, než to, že jsou jednoduché, elegantní, bezúdržbové, a než to, že jich bude hodně. Ale až Správa železnic vydá jednou nějaký kalendář z mosty na vysokorychlostních tratí, protože byť někdo mosty opovrhuje, tak je to vždycky nakonec titulní strana spolu s terminálem, tak na tom kalendáři rozhodně bude nějaká konstrukce zajímavější, větší, která nám něco bude říkat. A o tom si budeme dneska povídat my. Jsou to zpravidla vícepolové mosty, které jsem vám tady ještě rozdělil na ty kratší do 4 polí. Pole znamená ta mezera mezi pilířemi, respektive mezi opěrou a pilířem. No a až se potom dostaneme na ty nejdelší, estakády. A může se stát, že taková mostní konstrukce bude delší než 1 kilometr. A například už to tady vidíme na mostní konstrukci, která je navržena na úseku vysokorychlostní trati na Jižní Moravě, kde prochází Plačkovým lesem. Za chvíli si budeme také povídat o tom, jak se ty mosty staví, protože, a tady ten obrázek to krásně ukazuje, nevždy si můžete dovolit skácet les, abyste postavili most, a pak doufat, že vám ten les znovu naroste. V tomto případě, na této vizualizaci, máme povoleno kácet přesně tolik stromů, kolik ta nosná mostní konstrukce potřebuje. A ani o strom navíc. Dokonce
a dost pravděpodobně tam nebude ani ta komunikace, kterou dneska vidíte na vizualizaci. No a protože už jsem mluvil dost dlouho, tak si dáme další video. Na tomto videu uvidíte další způsob výstavby mostní konstrukce, když pod tím mostem máte koridorovou trať, v tomto případě spojující Prahu s Ostravskem, a nemůžete si dovolit tu trať zavřít na několik týdnů a měsíců. Umíte si představit tu práci přesně na milimetry, aby se ty dvě části spojily přesně tam, kde mají být? Už od počátku, už když začali kolegové stavět ten most, tak přesně museli vědět, kde bude ten střed otáčení. Přesně si ho vytyčili a tam začali stavět. Správa železnic potom měla výluky. Během nočních výluk se konstrukce otáčela. Nejprve jedna polovina, poté druhá polovina a krásně se spojily. A pokud jste si všimli, tak ten most nahoře nebyl železniční, prodávám tady něco, co není naše, ale silniční nadjezd. Stavěla ho ředitelství silnic a dálnic pro dálnici D35. Video pochází z dubna roku 2022 a tuším, že dnes už po tom mostě můžete jezdit. A tím jsme se elegantně dostali do kategorie silniční nadjezdy. Pamatujete si, kolik kilometrů musíte ujet, abyste potkali silniční nadjezd? Na úvod to zaznělo. Byly to 3 kilometry. Cca každý třetí kilometr máme nadjezd na vysokorychlostní trati. Těch nadjezdů je 15%, takže opět se vracíme do té metodiky, unifikujme, stavme to jeden jak druhý, pokud to jde. A ono to často jde. No, ovšem, co jste viděli před chvilkou u stanice Uhersko, tak tam to samozřejmě nešlo. To byla speciální příležitost. Co může po silničních nadjezdech jezdit? No jednoduše, jezdíte tam vy, jezdíte tam svými auty, anebo tam chodíte pěšky, pak tomu říkáme lávka. No a někdy se tam projede zvěř. A to je dneska docela aktuální téma, protože vlastně proč stavíme mosty, jaké jsou ty důvody? Musíme překonat překážku. To překážkou může být jiná dopravní infrastruktura, ale může to být například inundační území, to znamená území, kde je potenciál, že se rozlije povodňová vlna a vy nechcete stavět nějakou bariéru v krajině. Musíte zachovat průchodnost zvěře, musíte zachovat migraci a kvůli tomu slouží tyto objekty. A ty musí spolu komunikovat. Pokud postavíme na dálnici ekodukt, jednoznačně musí být někde prostor u vysokorychlostní tratě, pokud je vedle dálnice, kde ta zvěř může tu dálnici přejít nebo podejít. No a pak moje oblíbená kategorie, další silniční objekty. Kolega, který vytvářel tuto prezentaci, a tím jsem se teď prozradil, že jsem ji vlastně nevytvářel sám, že jsem jenom dával to moudro,
Tak jsem mu dal na výběr. Řekl jsem, zvol si jakýkoliv chceš silniční most, co tě napadne. A on zvolil prach obyčejný silniční most v obci Otonovice. Byli jste v Otonovicích? Pán možná, protože byl na vojně v Prostějově, to je kousek. A přesně to jsou mosty, které místo vysokorychlostní trati musíme stavět také. Ale tyto mosty budou zpravidla předávány těm, komu v budoucnu budou sloužit, například obce nebo kraje. Tím jsme si rozdělili základní koncept mostních konstrukcí a podívali jsme se, ještě jednou připomínám, u stanice nebo u obce Uhersko, jak můžeme stavět most, když nemůžeme zastavit koridor. Byla to metoda otáčení, otáčelo se tam o nějakých 34 stupňů a uznejme si, je to výjimečná metoda. V České republice moc takových mostů není. Další možností, jak stavět most, když zrovna pod mostem moc prostoru nemáte, uvidíte tady na příkladu z České republiky. Tímto videem jste se dostali na vodní nádrž Orlík. Dnes tam už konstrukci máme, příhradová konstrukce, ale její životnost už vypršela. Životnost mostních konstrukcí je zpravidla 100 let a tato konstrukce má rozhodně více než 100 let a potřebuje výměnu. Respektive můžeme se bavit o její renovaci, o její velkolepé údržbě, ale vždycky tu konstrukci, tu její životnost prodloužíte pouze o pár let a budete tomu muset neustále znovu a znovu vracet. Hold, ne každý materiál je věčný. Proto se přistoupilo k tomu, že se na Orlíku postaví nový železniční most. Stavíme ho my, Česká republika, staví ho Češi. Jsem na mostní český průmysl velice hrdý, protože toto je krásná konstrukce. Rozpětí má 156 metrů, celý most má délku přes 300 metrů. A letos bude hotový.
takže se brzy po něm projedeme. Mimo jiné přes Orlík vede dálnice D1 a ta má podobnou obloukovou konstrukci. Ano, a co se nestalo? Jaký byl plán? Postavíme obloukový most, viděli jste, jak se staví, to video pochází teďka z jara tohoto roku, a až bude hotový, tak zrušíme ten stávající. Vždycky se najde někdo, komu to bude líto. A v tomto případě se někdo našel. Našel se a tuším, že to dotáhl tak daleko, že stávající most prohlásili za kulturní památku. Takže most zůstává. Ale už je tady nějaká dohoda, ještě sice není asi podepsaná, nebudu o tom mluvit více, protože neznám detaily. Most bude pravděpodobně předán někomu jinému. Ať už to bude zájmový spolek, ať už to bude obec, ten, kdo se o něj chce starat, se o něj starat může a bude z toho most pro pěší, bude z toho lávka. Protože na požadavky únosnosti chodců ještě dlouho vydrží. Čili obloukové konstrukce. Pokud potřebujete překlenout něco, co má v tomto případě 150 metrů, ideální volba. Tady máte ukázku z vysokorychlostní tratě ze Španělska, že se tyto obloukové konstrukce doopravdy staví. Všimli jste si, že ten oblouk byl vlastně dutý uprostřed, že tam ti dělníci chodili. To velká výhoda té obloukové konstrukce. Jednak je lehčí a pro budoucí údržbu je to parádní, dostanete se kamkoliv. Ovšem v těch krajních částech je úhel stoupání 45 stupňů, to je tolik. A tam musíte teda vy chodit. Takže tam měli, pánové a dámy tam měli schody. Výzvy u mostů na vysokorychlostních tratí. Co je vlastně jiného? No, v tomto případě to není jiné. Udržovat musíte jakoukoliv věc. Když si doma uděláte novou kuchyni, tak ji také musíte udržovat. A když ji udržovat nebudete, no tak za 5 let ta kuchyně nějak bude vypadat. A její životnost také nebude ta, kterou vám někdo deklaruje. Totéž platí i u mostních konstrukcí. Zde jenom pozor, oproti konvenci, nebudeme chodit v té trati, když tam jezdí vlaky. Není to příjemné chodit tam, kde jezdí vlaky 320 km za hodinu. Zároveň ale vlaky nebudou jezdit celý den a v noci se plánuje provozní přestávka. A právě během této přestávky bude probíhat ta majoritní část údržby. Tady další ukázka ještě údržby ze zahraničí. Rozhodně nic pro lidi, co se bojí výšek. Dynamické namáhání. Já jsem si to uvědomil, když jsem jel autem po dálnici. Jel jsem autem 100 a foukalo, strašně foukalo. Ale auto to teda ustálo. Pak jsem zrychlil na něco asi, co jsem neměl, 150, a zjistil jsem, že vlastně to auto je méně a méně stabilnější. A že jestli ještě zrychlím, tak mě za chvíli ten vítr vezme a já z té dálnice odletím a překlopím se. V tu chvíli jsem si uvědomil, že vlastně z rychlostí se nám mění fyzika. A tady se dostáváme na 320 km za hodinu. Vibrace, kmitání, tomu všemu se musíme věnovat. Proto často mosty na vysokorychlostních tratích jsou robustnější a upřímně, proto nejsou tak hezké. A proto se vám více asi někdy budou líbit nějaké lávky pro pěší, které mohou být elegantní, úzké, tenké. Ale snažíme se, o co jde, aby to bylo hezké. Bezstyková kolej. A tady nemáme obrázek vysokorychlostních tratí. Tady vás přesouvám na druhou stranu České republiky do Znojma. Já jsem z Moravy, takže já to do Znojma nemám daleko. Nevím, kdo ví, tady přítomní v sále jste byli ve Znojmě. Je to krásné město. Krásné vinařské, kulturní, velice doporučuji navštívit. A když budete ve Znojmě a budete tam stát u hradu, nebo půjdete do údolí, tak ten most uvidíte. A většina z nás si řekne, no tak most a jdeme dále. Ale bystré oko se určitě všimne, že to není jen tak nějaký most. Takových v České republice zase tolik nemáme. Je to viadukt, který spojuje Znojmo s Rakouskem. A na tomto mostě vám chci ukázat, že my vlastně musíme řešit i statické schéma těchto mostů. Z levé strany máme opěru, pak máme 3 pilíře a pak zase máme opěru. Na každém pilíři a opěře máme ložisko. A to ložisko je buď pevné a drží nám tu nosnou konstrukci, anebo je pohyblivé a dovoluje tomu mostu, aby dilatoval.
A co je dilatace, to jste asi slyšeli. Tuším, v nějakém filmu byl fórek na tom, že se most roztáhne o 10 metrů a pak se ten student opravil, že se roztáhne jenom o metr. Tak se mosty neroztahují samozřejmě, protože se v těch desetinných čárkách spletly ještě více. Ale přesto nějaké pohyby tam jsou. A my musíme dovolit tomu mostu, aby se pohyboval. A řekl bych, že slide číslo 33 je nejvíce vědecký, který tady mám, protože řeší bezstykovou kolej. A to už je opravdu velká věda o tom, kdy se most chce roztahovat. Proč se vlastně roztahuje? Protože na něj svítí hodně slunce, nebo je velký mráz, tak zase se zkracuje. A zároveň nezapomeňte, na mostě můžeme se rozjíždět nebo brzdit a všechny ty vodorovné síly se musí někam přenášet. Takže most se chce hýbat, ale ta kolejnice, když je bezstyková, tak ona je strašně dlouhá a ona se nechce hýbat. A tak ten most bojuje s tou kolejnicí a někdo ten boj musí vyhrát. No, aby to nedopadlo, že to někdo vyhrál, že by nám kolejnice tam udělala najednou nějaké esíčko, tak právě tento problém řešíme bezstykovou kolejí. A u každého mostu mám takové pravidlo, delšího než 90 metrů, to řešíme. A řešíme to individuálně. Křížení s dálniční sítí. Kdyby jsme byli před 300 lety, možná 200, no možná za císař pána, tak před 150 lety, tak bychom stavili železniční síť a tenkrát bychom mohli stavit už i dálniční. Kdybychom bývali, byli věděli, že budeme stavět dálnice. Pěkně bychom si obě konstrukce dali vedle sebe jako rovnoběžky a nemuselo by se nic křížit. Jenomže takhle to samozřejmě není. Dálniční síť dneska je někde hotová a vysokorychlostní trať se tomu musí přizpůsobit. A tak například zde na schémátku, který je kousek zase od Ostravy, tak křížíme dálnici D1 dokonce dvakrát, a to pod velmi malým úhlem. Jednou pod úhlem 14 stupňů a po druhé dokonce pod úhlem 7 stupňů. Takže pro vaši představu, rovnoběžky mají 0, kolmice má 90 stupňů, takže 7 stupňů je téměř dvě rovnoběžky. A tak to také vypadá. My jsme tedy vybrali řešení zase takového krabicového typu, je to rámové řešení, prosvětlené, funguje jako galerie, abyste se vy, motoristé, necítili jak v nějakém dlouhém tunelu. Ta zcela zakrytá část bude menší než 100 metrů. Dobrý den, jdete za námi? Pojďte si sednout. Jak můžeme jinak křížit dálnici, když ta šikmost není tak kritická, jak jste nyní viděli tady na českém příkladu, můžeme vidět na videu z Velké Británie. Abyste si nemysleli, že nadržuju Velké Británii, to rozhodně ne, ale oni mají krásně zvládnuté PR a všechno, co staví, prezentují a mají takhle krásná videa. Navíc je to jedna z těch aktivních staveb, která se takhle propaguje a nejsem si jistý, ale možná jedna z mála vlastně v Evropě, kde teďka stavíme vysokorychlostní tratě. Toto byla metoda vysouvání konstrukce. Když budete vysouvat konstrukci, tak opět nemusíte kácet ty stromky zleva zprava, ty můžou zůstat, jak jsme se bavili na začátku. Ale pozor,
tam vzadu, jak vysouvali, tak tam potřebujete mít místo na nějaké zařízení, které to bude táhnout dopředu. A ještě více místa na to, abyste tam poskládali zase další část mostu. Oni tam totiž vždycky, ta parta lidí postaví kus mostu a vytlačí. A zase postaví a vytlačí. Nevím, jestli jste si všimli té modré části na začátku té vysouvané konstrukce. Tomu se říká nos. A je tam ze statického důvodu, protože když vysouváte, a kdybyste vysouvali celou tu konstrukci těžkou, tak těsně předtím, než narazí na ten další pilíř, tak je vlastně celá ve vzduchu. A museli byste ji výrazně předimenzovat, zbytečně. A tak vy vylehčíte tím nosem, ten nos tam dorazí, dotkne se toho pilíře, opře se o druhé ložisko a už to působí jako krásný most na dvou ložiscích. Toto v České republice rozhodně uvidíme, když se bude stavit vysokorychlostní trať. A ne jednou. No a jdeme na Moravu. Hranické viadukty. Kdo neslyšel o hranických viaduktech, tak vás zvu na podzim na další prezentační den, protože to budete se mnou strávit hodinu jenom tady o tomto mostě. Proč o tomto? Protože dost možná rekonstrukce hranických viaduktů bude jedna z pilotních staveb, které odstartují výstavbu vysokorychlostních tratí v České republice. Hranické viadukty jsou tam tři. Jeden je betonový dvoukolejný, na něj je ten pohled, ten je nejmladší. Uprostřed je kamenný viadukt a úplně z druhé strany je cihelný. Po tom cihelném už se dnes nejezdí. Pochází z roku 1848. Proč se po něm nejezdí? Podívejte se sami. Ten viadukt, jsou to cihly. Cihly jsou nasákavé. Voda v cihlách zmrzne v zimě. A když něco zmrzne, tak to zvětší svůj objem a už to generuje nové praskliny a do těch nových prasklin se zase dostane voda a ta zase zmrzne a zase nám to nafoukne to zdivo a tak dále a tak dále. Přiznejme si to, z cihelného viaduktu nám padá kousek mostu na hlavu. Proto tam dneska máme oplocení. Toto je fotka z roku 2021. Vidíte, to bylo jenom takové provizorní oplocení. To jsem dělal já ještě, když jsem pracoval na oblastním ředitelství v Olomouci. A poslední věc, kterou jsem na oblastním ředitelství dokázal, byl projekt na kvalitní oplocení tohoto viaduktu. A ten tam potom na jaře, potom v roce 2021 vznikl. Máme tam sítě. Lidem jsme dovolili oficiálně, aby chodili pod čtyřmi klenbami. A aby na ně nepadaly třeba v zimě rampouchy, tak jsme tam osadili tyto sítě. A ten cihelný a ten kamenný viadukt budou v rámci vysokorychlostních tratí rekonstruovány. Budou pod bedlivým dohledem památkové péče. Měli jsme nespočet schůzek a rád vám o tom něco povím na tom příštím prezentačním dni. No, a teď možná zapláčeme. A pokud jste milovníci mostu, tak možná po mně hodíte rajče. A já bych ho po sobě hodil taky. Kousek od hranických viaduktů máme tento nenápadný čtyřklenbový viadukt a ten musíme zbořit, protože zavazí vysokorychlostní trati. Doopravdy přesně tady, kde je ten viadukt, povede náš koridor. Nemusel tam vést, ale kdybychom nebořili tento viadukt, tak zase ničíme kvalitu života ve vedlejší obci. Těch kompromisů bylo hodně a toto byl výsledek toho kompromisu. Tady nikdo pod ním nebydlí, až na jednoho pána. Tak teď nevím, jestli se kouká. Tak ho nebudem pomlouvat. Ale vzešel návrh na to, aby i tento viadukt se stal památkově chráněným. No proč samozřejmě, aby zůstal a aby jsme tam nemohli stavět žádnou vysokorychlostní trať. Nakonec teda jsme toto řešili zase s Národním památkovým ústavem. Dali jsme si na misku vah dopravní záležitosti a potom historické záležitosti a v tomto případě vyhrála doprava. Ale slíbili jsme jednu věc a s tou jsem nepočítal, že ta část viaduktu, toho čtyřklenbového, která nezavazí, tak zůstane a bude z toho vyhlídkové místo. A vy tady budete moct chodit nahoře, jak vidíte tam v pravém horním rohu, a koukat se na vysokorychlostní jednotky. Toto není vysokorychlostní jednotka, co tady vidíte. To si z nás projektant dělal srandu a hodil tam Regio Panther, ale ten nebude jezdit teda po VRT. Takže budeme mít vyhlídku. Budete 3 metry nad vrtkou a pár metrů od ní. Co ale máme hnedka za nový problém? Jednoznačně bezpečnost. A teď ne bezpečnost vás, i když na té nám také záleží, ale bezpečnost toho provozu.
aby nám někdo neházel nic na tu vysokorychlostní trať. Takže nový problém se hned otevřel. A posuneme se o kousek dále, jezernické viadukty. Ty jsou opravené, fungují, koridor na nich dneska je, když pojedete do Ostravy, jedete přes jezernický viadukt, do toho nešaháme. Ale hned vedle musíme postavit my nějaký viadukt. A tady po dohodě s Národním památkovým ústavem naopak přiznáváme, že ten viadukt je moderní, nový a musí to jít na první pohled vidět. Toto je vizualizace mostu, který se nikomu nelíbí, když se na to podívá na první pohled. Nevím, jak jste na tom vy tady v sále, je to na vás. Všichni jsme se na to museli dívat asi 20 minut a pak se nám to začalo líbit. Takže já už jsem s tím v pohodě. Ty účka tam nejsou jen tak, to účko bude vzhůru nohama nebo naopak, vždycky to má statický význam. Je v tom krásně skrytá statika mostu. A kdybyste si odmysleli písmeno U, ale nahradili ho písmenem V, tak najdete podobný viadukt za hranicemi v Německu. A ten je vysokorychlostní. A když jsme vybírali, tak to nebylo jenom o tom, že jsme si řekli, budou tam účka. My jsme těch variant měli více. A my jsme vlastně nechali hlasovat. A zapojili jsme i ten Národní památkový ústav. A řekl, nestavte žádné konstrukce, co známe, postavte něco originálního. Tak stavíme něco originálního. O životním prostředí jsme se už bavili, přesně takhle může vypadat i prostor pro migraci. Někdy mě ty požadavky upřímně jako technika až překvapují. Vlastně kolik metrů musíme nechat volných v tom terénu, aby ta zvěř migrovala. U Jihlavy jsem se setkal s tím, že jsem chtěl postavit migrační objekt pod kopcem, protože jsem nevěřil tomu, že jeleni půjdou na kopec a pak zas půjdou dolů. Ale průzkum přes zimu, kudy chodí, mě dokázal, že jeleni doopravdy chodí do kopce a pak jdou zase z kopce dolů, tak právě tam v tom místě pod kopcem jsme stavili mostní objekt. Někdy se nám těch míst na migraci trošku, nebo se nám ta místa trošku združí, takže tady vidíte migrační prostor pod dálnicí, koridorem, nad koridorem, dálnice, vrtka, koridor a sjezd na stanici hranice na Moravě. A vpravo obrázek o tom, jak se dá řešit také migrační most. Když ve Francii rozdělili pole, tak museli prostě udělat něco pro to, aby se ten dobytek dostal z jedné strany na druhou. Jo. A teďka se narychlo pojďme podívat na druhou stranu zeměkoule. Jak se staví v Číně?
Jenom Čína vlastně podobně se staví vysokorychlostní tratě obecně v Asii. Záleží na tom zase, jak se vám to líbilo. Technicky to bylo krásné, jednoduché, roste 40 metrů, někde v hale vyrobili tu mostovku, dovezli ji tam, jeřábí tam osadil, posunul se a jelo to jedno za druhým, doopravdy tam není na čem přemýšlet. Migrace může být všude, povodeň může být všude, dynamické namáhání vyřešeno. Jednoduché, velice jednoduché, ovšem drahé, protože všechno máte na mostech, a za B ta estetika. Nevím, jestli byste vlastně chtěli mít v české krajině takovou tu vysokorychlostní trať. Takže tu nestavíme. To byla jenom ukázka toho, jak se to staví jinde ve světě. To, co stavíme my, vidíte tady. Obrázek z Francie. Toto je typická estakáda, která patrně by tam nemusela být, protože ta kolej není nijak vysoko nad terénem, ale například tady může být špatné podloží, tak se nevyplatilo stavět velké násypy, anebo jsme zase u té inundace a zase u té migrace. A tady jenom krátkosti, my pracujeme už na detailech, protože doopravdy výstavba vysokorychlostních tratí se blíží, tak aby jsme byli připraveni. Tady je nějaká unifikace Říms, to jsou ty krajní části na mostovce, abyste vlastně na první pohled poznali, že se jedná o most na vysokorychlostních tratích. Povídáme, vysvětlujeme, necháváme si radit, konzultujeme a konec konců dneska jsem tady s vámi. Tady jsem v Praze, to byla taková trošku grilovačka, protože přede mnou byli projektanti a stavební firmy a diskutovali jsme nad vývojem mostních konstrukcí v České republice. Já jsem tam vepředu říkal své vize a nekřičeli po mně, ale oni mi říkali svoje vize. A byla to zajímavá 3hodinová debata, hodně mi to dalo tenkrát. Segmenty pro letmou betonáž. Pokud si vzpomínáte na tu Čínu, oni postavili celý ten kus 40-metrový a dovezli ho na místo. Ale abyste se nemuseli tahat se 40-metrovým kusem, můžete si ho rozdělit na kousky. Pak tomu říkáme letmá montáž. A kdybyste ty prvky, jak za chvíli uvidíte ve videu, nevyráběli vedle v továrně, ale odlívali přímo až na tom mostě, pak tomu neříkáme letmá montáž, ale letmá betonáž. Today we are at precast segment factory in at Kingsbury in Warwickshire. It's a 55,000 square meter site which will support the production of nearly 3,000 segments for the viaducts, which will be used as part of HS2's delta junction. The first of the nearly 3,000 viaduct segments came off the production line at Kingsbury precast yard as part of this open air factory. Start in the rebar yard. Here we take a delivery of rebar. These are turned into cages and then these cages are stitched together to make a segment. These cages are then lifted into the short line bed area. Here's where we'll cast the concrete. To do this we follow our match casting technique. This is when we'll pour a segment next to the previous one that was made on the previous day. We do this to ensure that when these segments are installed that they match together and are uniform. So once the segments have been cast and they're ready to be moved, they'll be picked up with our gantry crane. Our gantry crane is 54 metres wide and it's able to track 530 metres up and down the yard. The yard is made up of storage beams. The segments will be taken to the storage beams and there they'll be stored. The first set of segments will be used to build the 500 metre River Thames West Viaduct near Waterhouse. The rest of the segments will be used for HS2's Delta Junction, which is a triangle section that actually is going to run HS2 trains between London, Midlands and North. It's a great feeling to see the first segments come off the production line. I've been up on this site for the last 2 years before anything was here. Over that 2 years I've seen the team grow, we've all worked really hard together to get to this position and now we have our factory up and running and I can't wait to see the viaducts go up in the Delta area. Takže letmá montáž. Co v tom videu říkali? Že vedle budoucí vysokorychlostní tratě
postavili staveniště a v tom staveništi přímo vyrábí tyto segmenty. Staveniště v tomto případě má 55 000 metrů čtverečných. Je to dočasný zábor, který až výstavba skončí, se opět promění v krajinu. A nebo může být i z části třeba využito na údržbovou základnu nebo něco podobného. Na tom staveništi v tu chvíli pracuje 1000 zaměstnanců. A to je přesně to, co my tady říkáme, že vysokorychlostní tratě generují nové pracovní pozice a generují tady boom průmyslový. Jenom 1000 lidí na jenom nějaké továrně, která dělá jenom nějaké segmenty pro pár mostů. Myslím si, že to přesně dokazuje to, co se tady snažíme tou vysokorychlostní trati dokázat. Jak ty segmenty drží pospolu? Odložím na chvilku prezentér, ale stejně mi chybí druhá ruka. Ve škole jsem to pochopil jednoduše. Navlékáte kuličky nebo korálky na nějakou nitku, takže držíte nitku, tu držím tady v této ruce, tady mám druhý konec a navlékáte tam ty korálky jeden za druhým. V tomto případě tam navlékáte teda tyto segmenty, které jsou dvakrát vyšší než já a na šířku mají 11 metrů například. Navlékáte. Jenomže, kdybyste jenom takhle navlékli a pak na to pustili vlak, tak on vám udělá takovou houpačku, že? Jak na tom korálku jednoduše zohne. Proto vy musíte ten provázek natáhnout, co to jde, zastabilizovat to, jak kdyby zašroubovat si oba dva ty konce, pak vám ty korálky drží jeden vedle druhého a můžete na to pustit dopravu. A to je předpjatý beton. To je princip předpjatého betonu. Nebojme se předpjatého betonu, byť jsme slyšeli pár kauz, kdy nám mosty z předpjatého betonu padaly. A proč padaly? To je na vyšetřování. Ale jeden z důvodů právě může být ta zanedbaná údržba. Protože pokud vy ten korálek budete navlékat na něco kovového a budete to vystavovat dešti a solit to a zase déšť a zase sůl a nebudete se o to starat, tak vám ta nitka ocelová jednoho dne zreziví a celé to spadne. Takže velice elegantní konstrukce, ale velice náročná na údržbu. Pokud ty mosty budeme navrhovat jeden jak druhý, co se týče toho průřezu, no tak potom si můžeme vyrobit takovouto halu, nebo to může být venku, a můžeme těch segmentů vyrobit třeba 1000 a postavit z toho 10 mostů. A zase asi cítíte tu unifikaci a už jsme zase ušetřili čas a peníze. A toto konkrétně děláme. Navrhli jsme to právě u hranic na Moravě, kde několik takovýchto estakád se nachází. Ovšem, jestli se to bude realizovat, to samozřejmě závisí na tom, kdo bude konkrétně potom stavět tu vysokorychlostní trať. Tady ještě ukázka toho segmentu. Toto je poslední video, takže už se blížíme do finále. Tady mám pro vás ještě jednu ukázku, jak můžete postavit most, když doopravdy nemůžete uzavřít dálnici, nebo v tomto případě železnici. Jednoduše, oni ten most postavili vedle a pak ho tam dovezli. Tak se koukněte. Železnice přes železnice.
A nebo se můžete prokopat, pokud na to je dostatečně vysoký násep. A stalo se tak pro cyklostezku kousek u Litovle v Července, kde pod stávající koridorovou tratí, kde se doopravdy dnes jezdí 160 km za hodinu, prokopal most a vznikla tak cyklostezka propojující obec Střelice a Červenku. Takže se děje i v České republice. A závěrem pár vybraných mostů. Jsme v Ústí nad Labem, tak tady ukázka řešení napojení vysokorychlostní tratě do stanice v Ústí nad Labem. Ale vy to sledujete asi více než já, protože jste místní, takže víte, že situace ve vývoji, že je tady řada dílčích milníků, které se budou v těchto dnech konat. Například jednání s panem ministrem, nebo zasedání kraje, co se týče zásad územního rozvoje. Takže jaká bude konkrétní podoba tohoto uzlu, uvidíme. A už se velice těším na to, až se to dopravně usadí a my se budeme moci začít věnovat detailněji těm mostním konstrukcím, na které vy se tady budete dívat. Například teď se koukám na řeku Labe, jak tam prší, tak přesně tam v tom místě. Ale někde už to víme. Jihlava. Jste někdo z Jihlavy? Předpokládám, že ne. Když chcete jet z Jihlavy do Prahy vlakem nebo do Brna vlakem, tak to trvá pěkně dlouho. Ta vysokorychlostní trať tomuto krajskému městu extrémně uleví, protože z nějakých 2 hodin 30 se zkracujeme na nějaké 40 minut. To extrémní zkrácení dojezdových časů. Proto u Jihlavy stavíme terminál. Na terminál byla vyhlášena architektonická soutěž, bylo tam 25 návrhů a společně s terminálem měli architekti a tým inženýrů vymyslet i křížení opět se slavnou dálnicí D1. V tomto případě ještě museli počítat s tím, že se D1 někdy může rozšířit na 3 pruhy. A navíc tady máme ještě sjezdové a najezdové větve, protože vedle je křižovatka. Doporučení bylo, nezasahujte do dálnice. Budete-li chtět prostřed dálnice dělat pilíř, budete muset půl dálnice někam posunout. A půl dálnice někam posunout, v tomto případě znamenalo zásah kilometr před a za. A kilometr před je dálniční křižovatka, takže změna celé té dálniční křižovatky. A tato investice by byla natolik vysoká, že by se vlastně toto křížení pak už ani nevyplatilo. Toto vybrala porota. Tak to vypadá zatím vizualizace, teď nás čeká technický rozbor, ty detailnější posudky a uvidíme, kam se dostaneme. Krásná oblouková konstrukce, ale mohlo to vypadat takto. A mohli mít v hlavě zavěšenou konstrukci, kterou by viděli možná až z Pardubic, jak byl ten pylon vysoký. Nebo to mohlo vypadat takto. Trošku menší, ale stále zavěšená konstrukce. Mimochodem, dneska jsem o nich nemluvil, protože jediný takový most v Evropě, kde jezdí vysokorychlostní vlak, je v Itálii. A ještě tam má sníženou rychlost na tom mostě. Kvůli dynamice právě. Není to konstrukce, která je vhodná pro dynamické namáhání. Nebo to mohlo vypadat takto, což by bylo pro mě dobrý, protože docela jednoduchá konstrukce. Moc údržby tam není, ale všimněte si, co je uprostřed. Přesně ten pilíř. Protože kdyby tam ten pilíř nebyl, tak to spadne. A nebo takto. No ale tady byl extrémní zásah do dálnice, takže tady by se řešil celý úzel na D1. A určitě vzpomínáte, že jsme D1 nedávno modernizovali. Takže proč do toho zasahovat znovu teďka v Jihlavě? A poslední slajdy. Osová bytýška, kousek mezi Jihlavou a Brnem. Dneska tam běží stavba, staví se tam zastávka, modernizuje se, aby to občané Osové bytýšky měli pohodlné. A na poslední chvíli do tohoto projektu přišla vysokorychlostní trať a oznámila, že tam budou zajíždět vlaky vysokorychlostní, ty vybrané, a budou obsluhovat tento region. A že bude v budoucnu potřeba, aby ta lávka vypadala jinak. A tak doopravdy za 5.12 jsme do toho projektu vstoupili a přepracovali tu lávku tak, aby byla připravena na vysokorychlostní provoz. A ta lávka se dnes staví. Takže možná s určitou mírou nadsázky, až se mě budete ptát, když začneme stavět, tak vám odpovím, že v Osové bytýšce stavíme. Děkuji za pozornost. Omlouvám se za technické problémy, ale dokážeme je vyřešit. Tak,
Takže pokud jste mě neslyšeli, děkuji Honzovi, děkuji vám, že jste byli tak dobrými posluchači a teď tedy nastává chvíle pro vaše dotazy. Takže prosím, jenom ještě znovu technická, vyčkejte, až vám donesu mikrofon, abychom se slyšeli i na streamu. Tak zřejmě prezentace byla tak vyčerpávající, že ani nemáme dotazy. Ještě jednou otázka, nikdo nic? Jestli chce Honza doplnit. Děkuji za to, že jste tak hezky poslouchali. Doufám, že se vám prezentace líbila. Opravdu cílem bylo ji udělat před prázdninami. Čekal jsem, že tady budete mít krásné počasí, jako jsme měli mít dneska ráno na Olomoucku. Vůbec nemáte teda, prší tady. A že bude taková prázdninová, že vás uvedu do toho léta. A snad jsem vás uvedl i přes teda to deštivé počasí, co tady máme. Děkuji. V případě, pokud nemáte dotazy, tak mě nezbývá nic jiného, než vám velice poděkovat za pozornost, to platí i pro diváky na streamu a budu se těšit zase na některé příští prezentační dny. My si teď dáme prázdninovou přestávku, protože určitě se chystáte všichni někam na dovolenou, tak si užijeme to léto a my během léta nebudeme zahálet, ale jak už tady kolega naznačil, tak budeme velice pracovat na dalších prezentacích a na dalších prezentačních dnech, takže já se zase budu těšit na vás na podzim naviděnou, naslyšenou. Přeji tedy krásné léto a zachovejte nám svoji přízeň i nadále. Pěkný večer.